Translation. The human form of life affords one the chance to return home back to Godhead. Therefore, every living entity, especially in the human form of life, must engage in devotional service to the lotus feet of Lord Vishnu. This devotional service is natural because Lord Vishnu, the Supreme Personality of Godhead, is the most beloved, the master of the soul, and the well-wisher of all other living beings. Překlad. Tato lidská životní podoba dává člověku šanci vrátit se zpátky domů, zpátky k Bohu. Každá živá bytost, zvláště v lidské životní podobě, se proto musí zaměstnat oddanou službou lotosovým nohám Pána Višnua. Tato oddaná služba je přirozená, protože Pán Višnu, nejvyšší osobnost božství, je nejmilovanějším pánem duše a je příznivcem všech ostatních živých bytostí. Purport. The Lord says in Bhagavad Gita 5:29. Význam. Pán říká v Bhagavad Gita 5:29. Bhaktaram yakyatavasam sarvaloka maheshwaram suridam sarvabhutanam yatma mam shaktim rikshati. The sages, knowing me as the ultimate purpose of all sacrifices and austerities, the Supreme Lord of all planets and demigods, and the benefactor and well-wisher of all living entities, attain peace from the pangs of material miseries. Mudrci, kteří mě znají jako konečný smysl všech obětí a odříkání, nejvyššího pána všech planet a polobohů a příznivce všech živých bytostí, dosáhnou úlevy od utrpení hmotné existence. Simply by understanding these three facts, that the Supreme Lord Vishnu is the proprietor of the entire creation, that he is the best well-wisher friend of all living entities, and that he is the supreme enjoyer of everything, one becomes peaceful and happy. Člověk se uklidní a bude šťastný jednoduše tím, že pochopí tato tři fakta. Že nejvyšší pán Višnu je vlastníkem celého stvoření, že je nejlepším přejícím přítelem všech živých bytostí a že je nejvyšším poživatelem všeho. For this transcendental happiness, the living entity has wandered throughout the universe in different forms of life and different planetary systems. But because he has forgotten his intimate relationship with Vishnu, he has merely suffered life after life. Živá bytost hledá toto transcendentální štěstí a putuje po celém vesmíru v různých životních podobách, na různé planetární systémy, ale protože zapomněla na svůj důvěrný vztah s Višnuem, pouze trpí život za životem. Therefore, the educational system in the human form of life should be so perfect that one will understand his intimate relationship with God or Vishnu. Vzdělávací systém v lidské životní podobě by proto měl být tak dokonalý, aby člověk porozuměl svému důvěrnému vztahu k Bohu, k Višnuovi. Every living entity has an intimate relationship with God. Každá živá bytost má svůj důvěrný vztah s Bohem. One should therefore glorify the Lord in the adoration of Shanta Rasa, or revive his eternal relationship with Vishnu as a servant in Dasa Rasa, a friend in Sakya Rasa, a parent in Vatsalya Rasa, and a conjugal lover in Madhurya Rasa. Člověk by měl proto opěvovat Pána Shanta Rase, neboli znovu obnovit svůj věčný vztah s Pánem Višnuem jako služebník Dásya Rase, nebo jako přítel Sakya Rase, rodič ve Vatsalya Rase, anebo
milenec v Madhurya ráse. All these relationships are on a platform of love. Všechny tyto vztahy jsou založeny na lásce. Vishnu is the creator of love for everyone, and therefore the duty of everyone is to engage in the loving service of the Lord. Vishnu je středem lásky každého a proto je povinností každého zaměstnat se v láskyplné službě Pánu. As stated by the Supreme Personality of Godhead, Srimad Bhagavatam 3:25-38, Yeshamaham priya atma sutascha sakya guru surido daivam ishtam. In any form of life, we are related with Vishnu, who is the most beloved, the super soul, son, friend and guru. Jak říká nejvyšší osobnost božství v Bhagavatamu 3.25-38, Ješam aham priya atma sutašča sakha guru suhrido daivam ishtam. V každé životní podobě máme vztah s Višnuem, který je tím nejmilejším, je nad duší, je synem, přítelem i guruem. Our eternal relationship with God can be revived in the human form of life, and that should be the goal of education. Náš věčný vztah s Bohem může být obnoven v lidské životní podobě a to by mělo být cílem vzdělání. Indeed, that is the perfection of life and the perfection of education. To je skutečnou dokonalostí života a dokonalostí vzdělání. You can read the verse again. Lidská životní podoba dává člověku šanci vrátit se domů zpátky k Bohu. Každá živá bytost by proto měla, zvláště v lidské životní podobě, se zaměstnat oddanou službou lotosovým nohám Pána Višnua. Tato oddaná služba je přirozená, protože Pán Višnu, nejvyšší osobnost božství, je tím nejdražším pánem duše a příznivcem všech ostatních živých bytostí. Om Agyanati Virandasya Kinanjana Shalakaya Shaksharumnitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manovistam Saditam Yena Bhutam Swayam Rupada Yam Tadati Svaratam Jai Shri Krishna Chaitanya Shri Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Rama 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 Hare Hare. So here Srila Prabhupada begins to explain in the purport Prabhupada tady ve významu vysvětluje related to the theme of the verses we discuss these days. Ve vztahu k těm tématům, o kterých v těchto dnech hovoříme. That this human form of life is very rare. Že tato lidská životní podoba je velice vzácná. As we discussed, among so many millions of species, Jak už jsme o tom hovořili, že mezi mnoha miliony životních druhů we only find a few human species which are civilized. nacházíme pouze několik lidských životních druhů, které jsou civilizované. So in that way, Prahlad Maharaj explains, it is a rare gift by nature for the living entity, for the eternal soul, to receive this human form of life. A proto Prahlad Maharaj vysvětluje, že to je od přírody vzácný dar dostat tuto lidskou životní podobu. And the human being should be educated in this way. A lidská bytost by měla být vzdělávána v tomto ohledu. And now, my dear living entity, you have received this precious gift of this human form of life. Utilize it properly. Nyní, moje drahá živá bytosti, si dostala tuto lidskou životní podobu, tak ji správně použít. Now, how to utilize it? A jak ji použít správně? What did we learn these days? Co se učíme v těchto dnech tady? Nobody knows?
Devotional service. Yes, engaging in devotional service. Použít ten život v oddané službě. Now, why should we engage in devotional A service? proč bychom se měli zaměstnat oddanou službou? What is so special about devotional service? Co je tak zvláštního na oddané službě? There's so many different things we can do. Můžeme dělat tolik věcí. Why devotional service? Proč zrovna oddanou službu? Because this is our constitutional position to have loving relationship with Lord and serve Him. Yeah. Protože to je naše věčná konstituční nebo přirozené postavení mít svůj vztah s Pánem a sloužit. It's our constitutional position. Ano, je to naše přirozené postavení. Which means if we do anything else, that will not be natural. Což znamená, že když budeme dělat cokoliv jiného, nebude to přirozené. It will be an artificial, as Srila Prabhupada phrases so nicely, an artificial imposition of the mind. A bude to umělé, jak Srila Prabhupada hezky vysvětluje, že to bude umělá situace pro mysl. Just like if honey would taste bitter, Jako kdyby med měl být hořký, there's something wrong with it. tak by něco nebylo v pořádku s tím medem. Or sugar would taste like chili. Nebo cukr by chutnal jako chili. Chili halva, all of a sudden. To byla chili halva. And there would be something wrong with it. Takže by nebylo něco v pořádku. It would not be fully satisfying. Nebylo by to plně uspokojující. The living entity's constitutional position is to render service to Krishna. Takže přirozeným postavením živé bytosti je sloužit Kršnovi. Any other engagement, any other activity would be artificial, it would not really satisfy the living entity. Jakákoliv činnost by byla umělá a neuspokojila by živou bytost. That's why that should be the most important part of education. A to by mělo být tou nejdůležitější částí vzdělávání. You're eternal. Jsi věčný, You have an eternal relationship with the Supreme Lord. máš věčný vztah s Pánem. And as Srila Prabhupada explained in the purport, there are variety of relationships a living entity can have with the Supreme Lord. A jak Srila Prabhupada vysvětluje ve významu, jsou různé vztahy, které může živá bytost k Pánu mít. Beginning with the Shantaras, A ty začínají šantarásou, which simply means to establish one's eternal relationship with the Lord. That's the beginning. což jednoduše znamená ustanovit svůj věčný vztah s Pánem. To je začátek. Then Dasya is servitude, Potom dásya, služebnictví, relationship of servant and master. vztah služebníka a Pána. And then what is next? Co je další? Sakya. Sakya. The friendly. Sakya. Sakya, yes. That's what I said. Relationship as a friend. Mít vztah k Pánu jako přítel. And then what is next? To je další. Vatsalya. Parental relationship. Rodičovský vztah. That is not much known by other religions. To v jiných náboženstvích není moc známo. Is it not? Není to tak? That you can be the parent of God. Že můžete být rodiče Pána. That is not much known. Tak to není moc známo. And then finally Madhurya Rasa, conjugal relationship. A nakonec Madhurya Rasa a milostný vztah. So these are the 5 main relationships living entities can have with the Lord. Takže to je těch 5 hlavních vztahů, které může živá bytost s Pánem mít. And then there's so many subdivisions also of these relationships. A každý z těchto vztahů má ještě svoje pododdělení. And different mixtures of these relationships. A různé směsi těchto vztahů. Full of variety. Takže je tady plno, nebo velká různorodost. Just like we find in this world, you can have different relationships with different people. Jako v tomto světě můžeme mít různé vztahy s různými lidmi. These are all perverted reflections of the eternal rasas. A to jsou všechno zvrácené odrazy těch věčných rás. But the problem with these rasas, perverted reflections in this world is they cannot fully satisfy the soul. Ale problém s těmi zvrácenými
rásami v tomto světě je, že nemohou plně uspokojit duši. That's normally what I do. That's my business. And many people, of course, they have experience about that. A mnoho lidí s tím má zkušenosti. In the beginning, a new relationship always seems to be interesting. Na začátku každý vztah se zdá být zajímavý. Like new, fresh, blossom relationship. Nový, svěží, rozkvětající vztah. But then after some time, it begins to become stale. Ale po nějakém čase to zatuchne trošku. It's always the same thing, same repeating patterns in that relationship. Je to pořád stejné, pořád se všechno opakuje v tom vztahu. And then again, living entity becomes dissatisfied. A živá bytost je znovu nespokojená. Looking for another relationship. Hledá další vztah a další vztah. Exceptions are there, of course. Jsou tady výjimky samozřejmě. But then at least that relationship will end at the time of death. Ale nakonec tento vztah skončí v čase smrti. That is also not satisfying. To také není uspokojující. When by force that relationship is being severed. Když je silou ten vztah ukončen. So in this way, tasyaiva hetu kovido nalapete yat brahmatam upayada upadi buddha. Adaha means the lower planetary systems, upadi higher planetary systems. Takže adaha znamená nižší planetární systémy a upada znamená vyšší planetární systémy. Living entity is transmigrating from one species of life to the next on the lower planetary systems, middle, higher planetary systems. Živá bytost transmigruje na nižší planetární systémy, střední nebo vyšší. And that verse explains Kavi means one who is very intelligent. A v tom verši je slovo kavi, ten, kdo je velice inteligentní. Kavi, he's an intelligent person. He should not travel throughout this universe to look for something which cannot be gained in this world. Kavi neboli inteligentní člověk by neměl putovat po tomto vesmíru a snažit se získat něco, co v tomto světě získat nelze. We can travel as much as we like. Můžeme cestovat, jak chceme. This place, this planet, another universe that we like. Místa na místo, z planety na planetu i do jiných vesmírů, jestli chceme. We will not find that pleasure which eventually finally satisfies the soul. Ale nikde nenajdeme tu radost, to štěstí, které by uspokojilo duši v plné míře. Because that can only be found by engaging in devotional service. Protože to se dá získat jedině zapojením se do dané služby. Nalapyate, that what is that verse? Nalapyate yapramatam upayada, and then talapyate dukkhavat anyata sukham. And as far as happiness is concerned, a jak říká tento verš, co se týče štěstí, finding some gratification, some happiness in this world, hledání nějakého štěstí, uspokojení v tomto světě, that can be obtained automatically. To se dá získat automaticky. Just like dukkha, anyata sukham. Dukkha, that is suffering, you don't have to undergo some special endeavor to suffer. Jako dukkha, utrpení, nemusíme se nějak zvlášť snažit o to, abychom trpěli. It comes automatically. Přijde automaticky. You don't want to suffer, but it is coming. Nechcete trpět, ale přijde utrpení. That's practical experience. To je praktická zkušenost. We think of nothing bad and then something happens. S ničím špatným nepočítáme a najednou se něco stane. You don't invite suffering. My to utrpení nezveme.
but it is coming. Ale přijde sám. Uninvited. Nezvaný Uninvited guest. host. You know this uninvited guest? Nezvaný host. You're the Grihastha's householder, they're living very peacefully at home. Jako grihastové, nějaký hospodář žije v klidu doma. Everything is fine, you know, the whole day is planned out. Všechno je v pořádku, celý den je hezky naplánován. And then someone rings at the door. A najednou někdo zazvoní u dveří. Mother-in-law. And then everything changes, the whole day changes. Celý den se změní najednou. Uninvited guests. Nezvaný host. Nothing against mothers-in-law. The mother-in-laws are nice. Tchýně jsou dobré. Most of the time. So uninvited, it is suffering, it is like an uninvited guest coming without any introduction. Takže utrpení je jako takový nezvaný host, přichází bez pozvání. So similarly, happiness will also come. A stejně tak přijde i štěstí. One should not over-endeavor Člověk by se neměl příliš snažit to feel some joy. aby zažil nějakou radost. It is coming. Přichází to samo. According to one's activities previously or even in previous lives. Podle našich činností v dřívější době nebo dokonce i v dřívějších životech. Kamana Daivanitena, Janto Dehopapate, it is all arranged by the Supreme Lord. Všechno je to už zařízeno nejvyšším pánem. That everyone gets what he deserves. Aby každý dostal to, co si zaslouží. And that is sometimes difficult to accept. A to je někdy těžké přijmout. This is why we are upset. Proto se zlobíme. We are disappointed. Why does it happen to me? Zlobíme se, proč se to stalo zrovna mně. Why not someone else? Proč se to nestalo někomu There's so jinému. many people in this world. Kolik lidí tady. Why me? Zrovna já. Yes, exactly you. Ano, přesně ty. Not someone else. Ne někdo jiný. Because that karma now it is meant for you. You have to reap the result of your activities. Protože tato karma v tuto chvíli je určena tobě. Ty musíš teďka sklidit plody svých činností. So one should not be overly upset Takže bychom se neměli přes příliš zlobit. if something unpleasant happens. Když se stane něco nepříjemného. But that should rather make us thoughtful. Takže bychom se měli zamyslet. Why is it like this? Proč se to takto děje? Let me think deeper about this point. A budu o tom hlouběji přemýšlet. And then become philosophically inclined. Potom začneme být filozofičtí. That's the whole purpose of suffering. To je vlastně účel toho utrpení. Just like parents, they naturally love their children. Jako rodiče mají přirozeně rádi svoje děti. But why do they sometimes give suffering to the child? Ale proč jim někdy způsobují utrpení těm dětem? They do this purposefully. Záměrně. If the child is too naughty, Když dítě příliš zlobí, it gives little inconvenience to the child, so that the child becomes thoughtful. tak tomu dítěti trošku znepříjemníme život, aby začalo přemýšlet. Now I want to take the flower vase and smash it against the TV set. Takže dítě chce vzít třeba vázu a hodit ji do televize. What is wrong about it? Co je na tom špatného, že? And then the parents make the child understand. By giving a little suffering, you're not supposed to do that. A rodiče potom tomu dítěti pomůžou to pochopit tím, že to nemá dělat tím, že mu způsobí trochu utrpení. In the beginning, child doesn't understand. Na začátku to dítě tomu nerozumí, But later on, ale později mu to dojde. it will understand. Porozumí. It's not good, I'm not supposed to do it. Aha, toto není dobré, to nemám dělat. And if I try to do it again, there will be some suffering for me. A když se to znovu pokusím udělat, budu zase trpět. So child is supposed to become more thoughtful about his activities. Takže dítě by mělo víc přemýšlet o svých činnostech. That's the purpose. That's the law of nature. To je zákon přírody. Whenever I suffer, I should become thoughtful Kdykoliv trpím, měl bych se zamyslet and think over carefully what I'm doing about my activities in life. a pečlivě se zamyslet nad svými činnostmi, co dělám vlastně v životě. So, but unfortunately, this kind of education is entirely missing
Ale tento druh vzdělání na neštěstí dnes zcela schází in modern society. v moderní společnosti. It's just the opposite. Je to přesně naopak. Do whatever you please, Dělej si, co tě baví, co chceš. by any means, get your joy, your gratification. Za každou cenu si získej svoje štěstí, svoje uspokojení Never mind the consequences. a nestarej se o následky. Everything is happening by chance anyway. Stejně se všechno děje náhodou. By chance you become happy, by chance maybe you're not happy. Náhodou jsi šťastný, náhodou nejsi šťastný. Everything happens by chance. To je všechno jenom náhoda. That's what we learn. To je to, co se učíme. It's modern philosophy, Moderní filozofie. modern hedonism. Moderní hedonismus. Main point is try to enjoy Hlavní bod je, užívej si. by hook or crook. Za každou cenu. Get your enjoyment. Dostaň svůj požitek. That's the modern lifestyle. To je moderní životní styl. And we can practically see it doesn't make people really happy. Ale prakticky vidíme, že to lidi šťastnými neučiní. But when we engage in devotional service, Když se ale zaměstnáme o danou službou, as Prabhupada explained in the purport, immediately one feels some genuine happiness. jak Prabhupada tady píše ve významu, živá bytost okamžitě cítí nějaké skutečné štěstí. It's simply by hearing about Krishna Jenom nasloucháním o Kršnu and one's relationship with Krishna. A našem vztahu s Kršnou. That Krishna is the supreme enjoyer. Že Kršna je nejvyšší poživatel, He knows how to enjoy. on ví, jak si užívat. Obviously. To je zřejmé. And when we hear about Lord Krishna's pastime, he knows how to enjoy. Když nasloucháme o Kršnových zábavách, tak vidíme, že on si opravdu umí užívat. We're just merely trying to imitate. My se ho snažíme jenom napodobovat. We're not good imitators either. Ale dokonce nejsme ani dobří v tom napodobování. But Krishna, he knows. Ale Kršna ví. So why not recognize that he is the supreme enjoyer? Takže proč to neuznat, že on je nejvyšším poživatelem? Then one will become peaceful. Pak se uklidníme. Yeah, Krishna is the enjoyer. Ano, Kršna je poživatel. Let me give enjoyment to Krishna. Budu těšit Kršnu. That will make me peaceful. A to mě přinese klid. As long as I struggle for my enjoyment, how can I be peaceful? Protože dokud se já budu usilovat o svůj vlastní požitek, tak jak můžu být klidný? Always agitated, making plans and plans and plans, how to enjoy, how to enjoy. Neustále rozrušení a vytvářením těch nekonečných plánů, jak si užívat. And that Krishna, he is the best. Suridam Sarvabhutanam, he is the best friend of all living entities. A Kršna je také nejlepší přítel všech živých bytostí. Suridam Sarva Bhutanam. He is always there for every living entity, all the time. Je neustále, vždycky tady pro každou živou bytost. The other day I told that story. A před pár dny jsem vyprávěl příběh, That one very old some neighbor, before Krishna consciousness, I had a neighbor. That neighbor contacted me after 40 years for the first time, out of the blue. Měl jsem souseda, takového staršího, a teďka po 40 letech to bylo ještě před Kršnavednou, teď mě po 40 letech najednou kontaktoval z ničeho nic. I didn't know anything about that neighbor. Já jsem o něm nic nevěděl celou dobu. Anyway, to make it. So that neighbor, that person wanted me to comment on a little story. A ten soused chtěl, abych se vyjádřil k takovému krátkému příběhu. And it was such a nice little story. Byl to takový hezký, krátký příběh. The story is footprints in the sand. A ten příběh je o otiscích něčích nohou v písku. I was walking along the beach. Šel jsem sám po pláži. And I always noticed my footprints A in the sand. vždycky jsem si všiml otisků svých nohou v písku. And the Lord's footprints also, A next to me. pánových otisků také, hned vedle mých. But then one day I was suffering. Ale jednoho dne jsem potom trpěl. And then all of a sudden I could not see the Lord's footprint, A najednou jsem nemohl vidět pánovi otisky nohou. only my footprint. Jenom svoje. Why did he leave me? Proč mě opustil?
This was the question raised. Why did the Lord leave me? Takže to byla ta otázka v tom příběhu, proč mě Pán opustil. When I needed him the most, then he wasn't there. Když jsem ho nejvíce potřeboval, tak tam nebyl. In this way, the soul was praying to the Lord. Why did you leave me? Tak se duše modlí Pánu, proč si mě opustil. But then the Supreme Lord answered. Ale nejvyšší Pán potom odpověděl. Oh, I did not leave you. No, já jsem tě neopustil. I carried you on my shoulders. Já jsem tě nesl na svých ramenou. So these were actually the Lord's footprint. Takže to ve skutečnosti byly Pánovy otisky. And the living entity was being carried by the Lord. A živou bytost Pán nesl na ramenou. So that we cannot see. Ale tohle my nevidíme. Sometimes we might think that, why did Krishna leave me? Někdy si myslíme, proč mě Krishna opustil. All the time, I always felt very Krishna conscious. Celou dobu vždycky jsem se cítil tak si jako vědom Kršny. Krishna was with me. Kršna byl se mnou. I was chanting my rounds. Everything was fine. Čentoval jsem svá kola, všechno bylo v pořádku. Now I have some trouble. A teď mám problémy. Some difficulties. Jsem nesnází. And I feel Krishna's far, far away. A mám pocit, že Kršna je strašně daleko. But factually he's closer than ever. Ale faktem je, že je blíž než kdykoliv. But we cannot see, we cannot realize. Ale my to nemůžeme vidět, nemůžeme to zrealizovat. Again, because we fell back into that illusion, everything happens by chance. Protože zase jsme upadli zpátky do té iluze, že vše se děje náhodou. That is Maya. To je mája. To feel Krishna's absence, that is Maya. That's the influence of Maya. Myslet si, že Kršna není přítomen, mít ten pocit, že Kršna tady není, to je mája. But he's never absent. Protože on nikdy není nepřítomen. Always situated in the heart. Vždycky je umístěn v srdci. How can a person be closer? Nebo nikdo nemůže být blíže. I can step very close to you. Já se můžu jako postavit velice blízko k vám. 1 millimeter in front of your nose. Milimetr před tvým nosem. But I cannot enter your heart. Ale nemůžu vstoupit do tvého srdce. That would be too close. So Krishna is right there in the heart. Že Kršna je přímo tam v srdci. All the time. Celou dobu. Watching the living entity. A sleduje živou bytost. Trying to inspire the living entity. Yes, now take the chance. There's a Harinam party. There's one devotee. Go there, go there. A snaží se inspirovat tu živou bytost. Tady je teďka Harinám, nebo tady jde nějaký odaný, běž za ním. Many people feel like that. They have this experience. Mnoho lidí má tuto zkušenost. The devotees are like magnets. Odaní jsou jako magnety. They're just being drawn to them. Jenom je to k něm přitáhlo. Of course, many don't feel like that. Lidi takový pocit nemá. That's the living entity's freedom of choice. To je samozřejmě svobodná volba každé živé bytosti. Some feel attracted, some distracted. Někdo se cítí přitahován, někdo odpuzován. That's natural. To je přirozené. We're all individuals. Všichni jsme But individuální. the fact remains that Krishna is always there. Ale faktem je, že Kršna je vždycky v našem srdci. He's watching the living entity, he's overlooking the activities of the living entity. On sleduje tu živou bytost, dohlíží na její činnosti Giving the results, a dávají výsledky, karmic reactions, karmické reakce. and leading the soul into the next body, next destination. A vede tu duši do dalšího těla, k dalšímu cíli. It's all done by the super soul. Všechno dělá na duše. So Krishna is not leaving us. Takže Kršna nás neopouští. He follows us On nás následuje eternally, věčně. life after life after life after life. Život za životem. This is why Krishna is the best friend. Proto Kršna je nejlepší přítel. And he is the supreme proprietor. A on je také nejvyšší vlastník. To whom does this planet belong? Komu patří tato planeta? To the nature. Maybe 1, 2 people, they think 1, 2, 3 families, this is our planet. Možná 1, 2, 3 rodiny si tady myslí, tohle je naše planeta. But they will be gone one day. Ale ti zemřou jednou. And the planet remains. A planeta tady zůstane. Like Srila Prabhupada told that simple, anecdote. Jak šla Prabhupada jenom vyprávět jednoduchý vtip. 2 people were fighting over a piece of land. 2 lidé bojovali o kus země. This is my land. To je moje země. The other one, no, this is my land. Druhý zase říkal, ne, to je moje země. Fighting.
A bojovali. And then they fought so much that both died. A bojovali tak divoce, až oba dva zemřeli. The Prabhupada raised the question, to whom does the land belong now? Prabhupada potom položil otázku, komu tedy ta půda patří teď. So all these so-called proprietors, they come and go, emperors, kings, politicians, they come and go and come and go, and the planet is still there. Takže všichni tito vlastníci přichází, odchází, ti politici, králové a tak dále, všichni přichází, odchází, ale země tady zůstává. So ultimately everything belongs to Krishna. Takže nakonec vše patří Krishna. So these three principles, when we accept, takže když přijmeme tyto tři zásady, then we become peaceful. Tak se uklidníme. Our struggle for existence stops at that point. V tu chvíli se zastaví náš boj o přežití. There was one very nice verse by Queen Kunti. Královna Kunti říká jeden hezký verš. And in that verse it is explained that all the struggles of the living entities, they stop at that point at Krishna's lotus feet. A v tom verši ona vysvětluje, že veškeré utrpení živé bytosti se zastaví, když ona dospěje k lotosovým nohám. When the living entity takes final shelter at Krishna's lotus feet, all the struggle stops immediately. Když se živá bytost konečně odevzdá u lotosových nohou Krishny, tak veškeré to utrpení okamžitě přestane. Abhaya, all fear will vanquish instantly. Abhaya, strach, veškerý strach je okamžitě zničen. And the living entity again becomes more and more attached to Krishna. A živá bytost bude znovu více a více přitahována ke Krishnu. So many stages of development in our Krishna conscious practice. Při našem praktikování vědomí Krishny je mnoho úrovní pokroku. Sadhana bhakti, that's the beginning. A sadhana bhakti je začátek. Within sadhana bhakti, so many stages of progress. Sadhana bhakti je tolik úrovní pokroku. The next bhava bhakti. Přijde bhava bhakti. The spiritual emotions will develop. Duchovní emoce se rozvinou. And then finally prema bhakti. A pak prema bhakti. Pure love for Krishna. Čistá láska ke Krishnu. Will all develop. Vše se rozvinou. Like this is so important for us to learn when we hear about the associates of Lord Krishna. A toto je pro nás důležité poslouchat, když se dozvídáme o společnících Krishny. How much they attach to Krishna. Jak jsou připoutáni ke Krishnovi. We should always remember that. Na to bychom vždycky měli myslet. We hear about so many different activities the associates of Lord Krishna perform. Nasloucháme o tom, kolik mnoho činností různých ti společníci Krishny provádějí. This is all very interesting, fascinating. A to je samozřejmě velice zajímavé a fascinující. The varieties of Lord Krishna's pastimes. A ta široká škála, ta různorodost Krishnových zábav. But for us it is so important to take the example of how much love they have for Krishna. Ale pro nás je velmi důležité, abychom si vzali příklad z toho, kolik lásky oni ke Krishnovi mají. How much they attach to Krishna. Jak jsou připoutáni ke Krishnovi. When they play with Krishna. Když si hrají s Krishnou. Beginning Kaumara, when Krishna is very, very young. Na začátku Kaumara, když Krishna je velmi mladý. Krishna and Balaram. Krishna a Balaram. Small babies, they cannot even walk. Malí děcka, které ještě neumí ani chodit. And they are moving, crawling through the sand, dust of Vrindavan. Tak po kolenou lezou v písku Vrindavanu. And they did not crawl like ordinary children. They can only go straight. A oni nelezou jako obyčejné děti, ale jenom rovně můžou jít. But they were crawling in curves. Ale děti můžou jenom takhle dopředu, ale oni lezli takhle, jako šněrovali. This way. It is already indicated they have some special strength. A už to naznačovalo, že mají nějaké zvláštní schopnosti. Ordinary children, they cannot, there's too much endeavor left, right? Obyčejné děti. So they showed already, we are something special. Takže tím už ukázali, že jsou něco zvláštního, že obyčejné děti nedokáže lézt takhle doleva, doprava. So and then the first teeth
they're growing. Pak jim rostou první zuby. And Mother Yashoda Rohini is so enchanted by that. A matka Yashoda a Rohini jsou tím okouzleny. And then they're catching the tails of the calves. A potom chytají telata za ocas. And everybody is watching. A každý se na to dívá. Because the calves become afraid. Protože telata se vylekají. When they catch the tails. Když jsou chyceni. Then they run away. Začnou utíkat. And then the Krishna Balaram, they become afraid. Pak se zase vyleká Krishna s Balarámou, že se rozběhla ta telata. And then quickly they're being rescued by Mother Yashoda or elderly gopis. They rescue them immediately. A matka Yashoda a gopi ostatně okamžitě jako zachrání z toho. And then everything is fine again. A všechno je zase v pořádku. And sometimes they crawl to strangers. Some strangers were there. They thought this is my mother. A někdy takhle přilezou k někomu cizímu, koho neznají a myslí si, to je moje maminka. Or my father. Nebo můj tatínek. They were crawling to them, to the stranger. Se k ním takhle připlazí. But at one point they realized, it's not my mother, not my father. They became very afraid and crawled back immediately. A když se přiblíží k těm osobám, tak zjistí, že to není jejich maminka, jejich tatínek, tak se strašně vylekají a zase lezou zpátky rychle. And then all the inhabitants of Vrindavan, they saw how they grew up. Všichni obyvatelé Vrindavanu mohli vidět, jak rostli. Displaying so many more wonderful qualities and special strength. A jak projevovali oba dva tolik zvláštních vlastností a tolik síly. And they were very, very naughty. A byli velice zlobiví. Which was even more enchanting. Což bylo ještě více okouzlující. They were already so attractive, being the Supreme Lord. Oni už byli tak přitažliví tím, že byli nejvyšší páni. But their naughtiness, especially Krishna's naughtiness, made him even more attractive. Ale to, jak byli zlobiví, zvláště jak Krishna zlobil, ho činilo ještě přitažlivější. And then they became youth, teenagers. Potom se z nich stali teenageři. And they were even more attractive. Byli ještě více přitažliví. Because they developed so many wonderful skills. Protože rozvinuli tolik schopností. Nobody was so skilled and talented than them. Nikdo nebyl tak zručný a talentovaný jako oni. Musical skills, theatrical skills, so many skills. Jo, tak v hudbě, hraní divadla, tolik druhů umění. And then at one point, all of a sudden, Lord Krishna left. A najednou v jednu chvíli pán Krishna odjel. He went to Mathura. Odjel do Mathury. And we can easily imagine how devastated it was. A si můžeme snadno představit, jak to bylo zničující. Because they had so much love for Krishna. Protože měli tolik lásky ke Krishna. So much attachment. Tolik připoutanosti. Lord Krishna was the very soul of their existence. Pán Krishna byl samotnou duší jejich existence. And then he just left. A najednou odjel. And he promised, I just have some business to do, I will return very soon. A on jim slíbil, já tam jenom něco vyřídím a brzo se vrátím. What was the business? A co to mělo vyřídit? Few demons. Yeah, he wanted to liberate Kamsa. Ano, chtěl osvobodit Kamsu. This was the business. This is why he went to Mathura. To bylo to, co tam I will return ten soon. záměr, s kterým tam jel. A brzy se vrátím. But Krishna didn't return. Nevrátil se. So some of them, many, they started fasting. Takže mnoho z těch obyvatel Vrindávanu We will not eat anything until Lord Krishna will return. začalo držet půst, nebudeme nic jíst, dokud se Krishna nevrátí. Some became completely bewildered, Někteří z nich byli zmateni úplně, almost like mad. téměř zešíleli. Krishna was not returning. Krishna se nevrací. And finally, Lord Krishna's father, Mother Yashoda, Nanda Maharaj, then he went to Mathura. A nakonec Nanda Maharaj odjel do Mathury. And Krishna excused himself, still there's some more business I have to do. But Krishna gave so many presents for the inhabitants of Vrindavan to Nanda Maharaj.
A Krishna se zase omluvil, že ještě musí něco zařídit, ale dal spoustu dárků pro obyvatele Vrindavanu Nandovi Maharáži. And especially the gopis, so many different jewelries, bangles. Zvláště pro gopy spoustu různých klenutů a náramků. And Nanda Maharaj promised, if Lord Krishna gives us promise, he will keep it, I know it. A Nanda Maharaj říkal, když Krishna dá slib, tak on ho dodrží, já to vím. So meanwhile he gave me all these presents to bring to you. Takže teď mi dal ty dárky pro vás, abych vám je tady dovezl. And in an artificial way, just to somehow make Krishna happy by accepting these presents, they put on these jewelries and bangles, but they were completely absent-minded. A takovým umělým způsobem, aby Kršnu nějak potěšili, tak si na sebe vzali všechny ty ozdoby, ale byli úplně duchem nepřítomné. They couldn't care less for all these. They wanted Krishna. Ty ozdoby je vůbec nezajímaly, oni chtěli Kršnu. But just somehow to please Krishna, because Nanda Maharaj will tell Krishna, yes, they accepted, he gives them a very, very happy. This kind of artificial happiness they displayed. Takže jenom aby nějak potěšili Kršnu, protože věděli, Nanda Maharaj mu řekne, že ty dary přijali a že si je dali na sebe, tak tímhle umělým způsobem jenom chtěli potěšit. Nice jewelries, beautiful, wonderful. They wanted Krishna. Oni chtěli Kršnu. They didn't want anything else. Nechtěli nic jiného. But Krishna didn't come. Ale Kršna nepřišel. And then finally Lord Krishna went to Dwarka. Nakonec se Kršna odstěhoval do Dváraky. Further away. Ještě dál. And so much time passed. A tolik času přešlo. So at this point we cannot imagine how much separation they felt from Krishna. A tady už si ani nedokážeme představit, kolik odloučení oni cítili od Kršny. And Krishna also changed his mood. A Kršna také změnil svoji náladu. Now he was a king. Teďka už byl král. Not the young, naughty teenager. Už to nebyl ten mladý, zlobivý teenager. He was a king. Už byl král. Royal. In a royal assembly. So much awe and reverence. So much opulence. Seděl, nebo byl obklopen tím královským bohatstvím a úctou a bázní. And then we know finally then the inhabitants of Vrindavan, especially the gopis, they met Lord Krishna again at Kurukshetra. A nakonec víme, že obyvatelé Vrindavanu, zvláště gopi, se setkali znovu s Kršnou na And Kurukshetru. then Srimati Radharani spoke that verse to one gopi, a very famous verse. A tam Srimati Radharani vyslovila ten velice známý verš jedné své přítelkyni gopi. That now I met my old and dear friend Krishna again. Nyní jsem znovu potkala svého drahého přítele Kršnu. Dear son Krishna, Kurukshetra, Militas. Again I met him. I'm the same Radharani and he's the same Krishna. Znovu jsem ho potkal a já jsem stejná Radharani a on je stejný Krishna. And this is very, very satisfying and very, very happy. A jsem šťastná, je to velice uspokojující. But still, I'm longing, I have so much desire. Ale přesto velice toužím. To be again with Lord Krishna at the bank of the Jamuna. Velice toužím být potom znovu s Kršnou na břehu Jamuny. Underneath the trees of Vrindavan. Pod těmi vrindavanskými stromy. Hearing the sweet sound of Lord Krishna's flute. A poslouchat ten sladký zvuk Kršnovy flétny. Playing the fifth note in the forest of Vrindavan. Která hraje ta flétna pátou notu ve Vrindavanu. And then they wanted to kidnap Krishna. A chtěli Kršnu unést. They just took the reins of the horses of Krishna's chariot. A vzali ty otěže, koňské otěže těch Kršnových vozů. And by force they wanted to pull the cart back to Vrindavan. A silou chtěli odtáhnout ten vůz do Vrindavanu. Now Krishna, you come with us. Teď Kršno pojede s námi. This is the Ratha Yatra festival. To je Ratha Yatra festival. It's very, very special. Velice speciální.
So this is most important for us. Takže to je pro nás to nejdůležitější. From all these pastimes of Lord Krishna. Z těch všech zábav Krishny. To take that example and inspiration, how much they loved Krishna. Vzít si ten příklad a inspiraci z toho, jak hodně oni Krishnu milovali. And when we begin to develop our tender love for Krishna, A když začneme my rozvíjet svoji křehkou lásku ke Krishnovi, then this will begin to drag us out of this material existence. tak nás to začne vytahovat z této hmotné existence. Otherwise there's no chance. Jinak nemáme šanci. This attachment to this material world is too strong. Připoutánost k tomuto hmotnému světu je příliš silná. Just like a very good illusionist, magic, what is it, a magician. Stejně jako dobrý kouzelník. Why they're so good? Proč jsou tak dobří kouzelníci? Because you don't see that it's a trick. Protože my nevidíme, že to je trik. It looks so real. Vypadá to tak realisticky. So Lord Krishna, he is the best magician. Takže Pán Krishna je ten nejlepší kouzelník. If he creates an illusion, Když on vytvoří nějakou iluzi, there's no way to discover it. nemáme šanci prohlédnout. That's this material world. A to je tento hmotný svět. That is Lord Krishna's creation of illusion. To je vlastně iluzorní stvoření Pána Krishny. And we think naturally conditioned souls are so real. A podmíněné duše, my si myslíme přirozeně, to je tak realistické. That's the real world. To je skutečný svět. I'm this body. Já jsem toto tělo. I'm so convinced. A jsme tak přesvědčeni o tom. Because that illusion is created by Krishna. Tato iluze je stvořena Krishnou. But there's one thing, if we begin to develop our love for Krishna, Ale když začneme rozvíjet svoji lásku ke Krishnovi, that bubble of illusion will burst. tak ta bublina iluze praskne. And then Krishna cannot hide himself any longer. A Krishna už se nedokáže schovávat. That love for Krishna will force Krishna into that he has to appear. A ta láska ke Krishnovi Krishnu donutí, aby se objevil. I tried my best. Já jsem se snažil co nejlépe se. And Krishna will be exposed. Nebo budu se snažit co nejlépe umím a Krishna bude odhalen. Hare Krishna. Simhachalam ki jai. Any thoughts, any questions, comments? Myšlenky, otázky, komentáře. Just recently a friend of mine was doing a research of encounters, the history of encounters between Krishna and Arjuna. Jeden můj přítel nedávno dělal takový výzkum historie vztahu Krishny s Arjunou. Because Arjuna apologizes to Krishna in Bhagavad Gita, well, I behaved so confidentially with you and lying with you and talking. So he wanted to find out how was that in history. Protože Arjuna se omlouvá Krishnovi v Bhagavad Gitě, byl jsem k tobě příliš důvěrný a leželi jsme spolu na posteli a tak dále, takže on ten oddaný udělal nějaký výzkum toho, jak ty vztahy vypadaly. And he surprisingly found the first encounter somewhere in Mahabharata that they were just met each other quite formally, just greeting each other somewhere at Devaki's wedding, I believe. A on zjistil někde What was it? Devak? v Mahabharatě. I think I didn't hear that. I think Devaki's wedding was the first Devaki what? wedding. Wedding. The marriage ceremony. A on zjistil někde v Mahabharatě, že vlastně první setkání Krishny s Arjunou bylo někde na svatbě Devaky, takové velice formální, že se jenom pozdravili. But at the same time, they have so like eternal relationship, very intense. So then we were wondering, or maybe externally, like a devotee, maybe even nowadays, can be engaged in different duties and developing his, taking care of his life, and externally seemingly not having that much exchange with Krishna, or not so much expressed, but at the same time it may be there, and it will be revealed later on. To můžu říct česky teda, že Pardon, že jsme
kterou už jenom česky řeknu, že jsme z toho teda vyvozovali, jak to je to možný Arjuna důvěrný přítel Krišny a jenom se formálně pozdraví, poprvé se vidí a nic tam neprobíhá velkýho. Takže jsme uvažovali, jestli je to možné, že vlastně třeba i oddaný v dnešní době se může stát, že se musí starat o svůj život různým způsobem. Arjuna měl svoje povinnosti. A přitom už ten vztah s Krišnou tam je jenom není projevený vnějšně a může to přijít jako časem se jevit víc. Arjuna he also had an informal relationship with Krishna. They were kshatriyas. Arjuna měl také ten neformální vztah s Kršnou. Oni byli kšatriové. The same caste. Stejná kasta. So they have sometimes also informal relationships. Takže někdy měli také takové ty and Arjuna mentioned that in Bhagavad neformální vztahy a Arjuna se o tom zmiňuje. So unless we were lying on the same bed, just relaxing. Když jsme leželi na stejné posteli a odpočívali. So he remembered that. Takže on na to vzpomíná. But then, of course, when Krishna revealed his universal form, that he is the supreme Lord Vishnu, then Arjuna regretted, oh my God, what have I done? A potom, když Krishna projevil tu vesmírnou podobu, jako nejvyšší pán Vishnu, tak Arjuna samozřejmě toho litoval, co jsem to udělal. So that's the whole point. To je That Arjuna, being under the spell of Lord Krishna, created by Lord Krishna, he temporarily forgot that Krishna is actually the Supreme Lord. Takže Arjuna byl Kršnou uveden do nevědomosti a dočasně jenom zapomněl na to, že... And then, when Krishna revealed himself as the Supreme Lord, then he understood. A potom se Kršna zase vyjevil jako nejvyšší pán a Arjuna to pochopil. But anyway, this was not Arjuna's eternal relationship with Krishna. Ale to nebyl Arjunův věčný vztah s Kršnou. He was then Arjuna again. He desired to see the two-handed form of Krishna again. That's his actual relationship with Krishna. Že Arjuna potom hned chtěl zase znovu vidět tu dvourukou podobu Kršny. To je jeho věčný vztah s Kršnou. So related to us. A co se nás týče? Yes, we can be not in that sense informal relationship with Krishna. That's not the point. We might have so many external duties. U nás nepřipadá v úvahu ten věrný vztah ke Kršnovi. Teďka my máme spoustu povinností. Just like Srila Bhaktivaibhava Thakur, he was a high court judge, so many duties. Jako Srila Bhaktivaibhava Thakur byl soudcem nejvyššího soudu, to je povinností. But that is not a obstacle for our internal development in our relationship with Krishna. Ale to není na překážku našemu vnitřnímu rozvoji našeho vztahu s Kršnou. There are no external obstacles for our internal progress in Krishna consciousness. Neexistují žádné vnější překážky pro náš vnitřní rozvoj vědomí Kršny. And in any case, a devotee, even if he has some very advanced internal relationship with the Lord, he never expresses that externally anyway. A v každém případě oddaný, který má svůj velice pokročilý vnitřní vztah s Kršnou, ho nikdy navenek nebude projevovat. This is what these sahajiyas do. To je přesně to, co dělají sahajiyové. They have so many material attachments. Oni mají tolik materiálních připoutaností. And yet they display externally their so-called intimate relationship with Krishna. A přesto navenek vystavují na obdiv svůj takzvaný pokročilý vztah s Kršnou. Just to impress others. Jenom aby udělali dojem na to. This answers it? Yeah, I just meant also there was this story of a man not aware that Krishna was carrying him, or the Lord carried him on the shoulders, walking on the beach. But so similarly, like we also may not be aware that actually there is an exchange between us and the Lord. We're somehow, merged, like concentrated on some other duties, but at the same time the Lord is carrying us, so that I thought this may be like also illustrative of the situation. Že stejně jako v tom příběhu v přednášce
ten člověk, co šel po pláži, najednou nevěděl, že vlastně ho Pán nes na zádech. Tak jsem si říkal, že tohle taky by mohla být jako naše situace, že jsme pohrouženi do nějakých povinností a ani si neuvědomujeme, jak ten vztah ve skutečnosti funguje celou tu dobu. Yeah, that's the case of a devotee. To je případ Rame, That Krishna takes care of him. že Krishna se o něj stará. But still we have to be sure that we are not being carried by Maya. Ale musíme zajistit, že nás nenese Mája na svých On Maya shoulders. And that we are being carried on Maya's shoulder and we think it is Krishna. Že nás Mája nese na svých ramenou a my si myslíme, to je Krishna. Oh, Krishna carries me. Krishna mě tady nese. But this is actually Maya's footprints. Jsou ve skutečnosti Máji otisky na zemi. So this is why this sadhana is so important, sadhana bhakti, that we learn to distinguish what is Krishna, what is Maya. That's the sadhana process. We have to learn to discriminate between Maya and Krishna. It's a whole process of learning. What is Krishna, what is Maya? That means sadhana. Proto je sadhana bhakti tak důležitá, učit se rozlišovat mezi tím, co je Krishna a co je Maya, to znamená sadhana bhakti. And then when we reach the higher levels of devotional service, then we understand this is Krishna. This was Krishna. Krishna directly interfered in my life. We will understand. A potom, když dospějeme do vyšších úrovní odané služby, budeme rozumět tomu, že ano, toto byl Krishna. But cheaply that cannot be done. Ale tohle to nejde nějak lacině dosáhnout. Yeah, interpret very quickly as Krishna. Krishna's arrangement. No, maybe Maya's arrangement. But I think it's Krishna's arrangement. My to velice rychle interpretujeme, vždycky říkáme, to je Krishnův aranžmán, ale ne, to může být taky Máji aranžmán. I'm drinking some vodka. Piju nějakou vodku. I think it's Krishna's arrangement. Myslím si, že to je Krishnův aranžmán. Krishna wants to experience me a little bit more than material world. Krishna chce, abych trošku víc zakusil hmotný svět. So that I become more detached. Abych byl více odpoutaný. It's all Krishna's arrangement. Všechno Krishnův aranžmán. Srimad Bhagavatam ki jai, Gaur Premanande Hari Hari Bol.